Dobrý večer, já vás vítám na dnech evropského filmu a na projekci filmu Mackie, který jsem režíroval já. A především bych vám chtěl říct, že po projekci zůstaňte s námi, protože tady bude paní Kateřina Žbirková, uděláme diskuzi, debatu, můžete se ptát i vy na Facebooku, kam probíhá livestream, takže to bude super, užijte si projekci, děkuju. Díky, díky a dobrý večer znovu tady po projekci filmu Mackie. Zdravíme i diváky na Facebooku. A já bych tu velmi rád přivítal paní Kateřinu Žbirkovou. Dobrý večer. A jsme ready na vaše dotazy, pokud máte. Pokud nemáte, tak si budeme povídat o tom, jak jsme to natočili. Já jsem tady takový zástupce mýho muže, tak doufám, že se se mnou spokojíte. No, máme nějaký dotaz? No. Ježíš, to jste mě zaskočil docela. Ne, ne, k věci. No, tak já si myslím, možná nějaký, jako určitě tam bylo něco na první pohled, ale mě bylo tak čerstvě 18, takže jsem to ještě nebrala nějak úplně jako fatálně a vážně a spíš to bylo takový, že jsme si rozuměli a spíš tak postupně to vznikal z toho nějaký vztah, takže nebylo to hned úplně jako, že prostě... Jak bych definovala lásku na první pohled, že okamžitě. Ale nějaký určitě očarení, jak by řekl Mackie, tam bylo. Tak co, tak co, tak co řekneme? Tak my řekneme, jak jsme vlastně k tomu filmu dospěli. K tomu jsme dospěli vlastně úplně... Tak jako, no to já jsem ještě dělal ten předchozí film Kingsgate o skateboardingu v Československu, kde jsme hledali nějakou muziku československou z té doby, z 80. let. A nejdřív jsem samozřejmě hledal nějakou jako českou, protože primárně bylo o českých skejťácích, ale vlastně v té české muzice nebylo nic jako zábavného, nebo co by jako nějak šlo s tím vibem těch skejtů. A pak jako postupně jsme si rozšířili ten pohled na to Slovensko, kde jsme viděli jako Mackie Žbirka, Laco Lučenič, tady ta jich osmdesátková jako vlna, to, co tam dělali, a to bylo úplně úžasný. Jsme nakonec použili asi dvě písničky, tuším. No a ty jsi zavolal Mackiemu a ptal se ho, jestli tam ty písničky můžou být a tak dále. Samozřejmě pak jsme byli pozvaní na premiéru v Karlových Varech, Kingsgateu. Tam mě hrozně překvapilo, že já, která o skateu nic nevím, tak jsem ten film Kingsgate úplně zhltla a Mackiemu se to hrozně líbilo. A tam někde, že jo, na té trase, tam jsme vlastně producentka Negativu Katka Černá dostala takový nápad a domluvili jsme, že bychom mohli udělat film o Mackiem, respektive na základě knížky Honzy Vedrala Zblízka, že by se dal natočit nějaký film. Ty jsi se znal s Honzou Vedralem už od předtím, že jo? Takže už delší dobu, no. V těch Varech se to upeklo, no. Že jo? Jo, no tak tam bylo strašně jako milý. My jsme měli, ty skatey jsme brali jako vlastně taky hudební film, byť by někdo mohl říct, že je to jako o tom sportu, ale ten skate jako není úplně sport. A chtěli jsme to mít hodně nahlas, aby to prostě... rezonovalo v těch lidech. Jo, a Mackiemu se líbilo, že to bylo na hlas. A hráli jsme tam nejhlasitější film, jako ve Varech, v tom velkém sále, ze všech. Jo, a to si vlastně vzpomínám, že vám pomáhal i, že byla právě paní producentka hrozně rozčílená, že jí dali muziku potichu v tom filmu. A Mackie dohodil nějakého zvukaře, který to pořádně vohulil. Takže to si vzpomínám, že to bylo ještě vlastně před tím, než jsme se seznámili. Takže řešili ten zvuk a ten byl fakt teda super, no. No a jemu se líbilo, že to bylo nahlas a to je prostě perfektní, že jo, protože do kina si jako nechodíme povídat. No.
Nevím, jak teď. A to mě jako zaujalo vlastně a pak mě zaujal celý ten osmdesátkovej tam jako příběh. Já jsem znal nějaký ty písničky jako Dočilná nebo tak a znal jsem vlastně i ten videoklip, takový jako strašně syrovej a bylo hrozně milý mít tu možnost to prozkoumávat hloubš, no. No faktem je, že jsi strávil hodně času s těma archivama, který teda si prozkoumal detailně a že říkal Meky, že jsou tam věci, které v životě neviděl a ani si nepamatuje, že je kdy točil. No to je vždycky taková detektivní práce prostě, kdy člověk jako zjistí, že někde něco je a pak jako jestli náhodou tam nebyl ještě někdo jiný s kamerou nebo někdo někde něco a... Samozřejmě, že se pak ty nejlepší archivy objeví ve chvíli, kdy už má mít člověk ten film jako úplně hotovej a je potřeba to tam ještě nějak jako zapasovat, ale prostě máme tam psa na začátku a to je důležité. To jsou naše psy, no. Teď máme o jednoho víc. Ještě. Tady jsme měli vlastně takovou odloženou premiéru, že jo? Těsně ještě před tím lockdownem jsme stihli premiéru, přesně v Lucerně, takže máme takový deja vu. To jo, no. Máte nějaký dotaz někdo? Máme nějaký dotaz z internetu? Ještě jeden. No je spruzený, ale není to tak, že by to bylo nějaká hádka, nebo že by si neřekli ahoj, nebo že... Prostě tam došlo k nějaký transformaci zvláštní. Ono to tam není úplně řečený v tom filmu, ale vlastně to bylo tak, že ten rozchod nebyl nějaký dramatický, že by se pohádali, ale prostě Meky chtěl dělat i s jinýma lidma a Laco to viděl jinak. A prostě tak se to jako přirozeně nějak rozpadlo. No a Laco měl pocit, že prostě byl nedoceněný nějakým způsobem, ale aniž by jako byla nějaká možnost, jak by se docenil. Potom Meky mu například dohodil, když Meky mu nabízeli, aby seděl v Superstar jako porotce a Meky se na to necítil, že nechce nikoho prostě kritizovat nebo poučovat, tak zavolal Lacovi, řekl, jestli by si tam nešel sednout a díky tomu vlastně, no a Laco díky tomu ale dostal docela jako dost peněz a tak dále, takže jako nějakým způsobem se mu to snažil kompenzovat, ale pořád zřejmě tam a možná i to, že potom už vlastně nikdy nenaběh na nějaký produkování tohodle typu, v něm způsobilo tady tuhle věc a jsou tam i jiné osobní věci, které teda se netýkají nás, které zřejmě ho potkali a prostě je takovej spruzený, no, s tím nic neuděláme. Jo. Ale není to tak, že by to bylo nepřátelský, to ne. Jako normálně si spolu i volají občas, jako, ale na pivo spolu nechodí. To bychom natočili. No. Přesně tak. No. No, já samozřejmě vím, kdy se nějak tváří profesionálně a vím, kdy je normální jako prostě osoba. Není to ten Žbirka, jak on o něm říká, to je ten Miro Žbirka, toho nesnáším. Tak já poznám, oddělím ty dvě polohy a vím, že myslela jsem si, že se bude pořád tvářit jako ten Žbirka, ale Šimonovi se podařilo... To, že někdy tu kameru nevnímal a to mě překvapilo, protože obvykle, když se zapne kamera, tak on prostě začne hrát, že jo, toho Žbirku. Ale Šimon měl na něj nějaký zvláštní takový, nějakou taktiku anebo možná vliv, že se mu podařilo, že mu říkal věci, které třeba normálně by nikdy neřekl do filmu nebo na kameru a že se tak uvolnil, že to byl on, jako v některých momentech opravdu je to on, tak jaký je opravdu a ne jaký ho znají. Když si sedne někde, dává rozhovor, tak se kontroluje. Je to takový
pohodář, ale on pohodář vlastně vůbec není, on je, jak myslím, že Honza Vedral to tenkrát nazval, on je nervózní pohodář, jo. Takže to mě překvapilo, že se to podařilo Šimonovi. No tak já si myslím, že především samozřejmě, když někdo jako vystupuje jako 40 let mezi lidma, nebo před lidma spíš, tak si tuhle tu personu jako automaticky vytvoří a myslím si, že to úplně jako jasný, akorát samozřejmě, když já jsem tam od toho, abych zjistil, jestli tu personu má, tak to samozřejmě zjistím jako vlastně hned. A pak je to spíš o nějaký, na jedné straně jako asi upřímnosti, nebo jakože způsobu té práce, jo? Že nedělám žádný jako přepadovky, ale na druhou stranu samozřejmě tam člověk je furt tak nějak jako ready a věci se dějou a když je dost času na to, aby se děli, a tak oni se prostě jako nějak stanou a ta reakce přijde. A je to, no, Meky něco říkal, že jsi měl takovou taktiku, že jsi měl tu kameru zapnutou, i když on si myslel, že je vypnutá. A potom ty věci z těchto částí, kdy jsi myslel, že je vypnutá, si tam dal a ty ostatní si vystřih. Jako. No. To je přesně jeden z těch způsobů. No, jak... Ale pravdou zase je, a to musím nám jakým ocenit, já jsem si myslela, že bude do toho jako kecat tak jako třeba kontrolé rozhovory, jestli tam není něco nesalonního nebo něco, co by... Ale on do toho tomu Šimonovi vůbec nemluvil a byl vlastně na projekci, až když to bylo skoro hotový. A neměl k tomu, jako kromě jedné nějaký faktický věci, tam neměl vůbec nic. Takže de facto to je celý Šimonova práce a není to o tom, že já třeba, mě se třeba teď v rozhovoru ptali do toho biletinu, kinematografu, se ptali, jestli jsem do toho já třeba nezasahovala, když jsem byla v tom procesu produkčním, vlastně moje firma to koprodukovala taky. Jestli jsem já třeba neřekla, tak prostě tohle tam nedávejte. A to řekni, že ne, že jsem nic takového neříkala. No samozřejmě, že tam jako byly ty obavy občas ve střižně, že to jako problesklo, jestli tohleto a nebo tamhleto někomu může vadit. Ale mně vlastně přišlo, že když to budeme dělat zase jako nějakým jako upřímným způsobem a vlastně... s takovým jako, nevím, teenagerským jako humorem nebo něco takového, pubertálním, tak že by to jako mohlo fungovat a mohlo by to být dobrý. A faktem je, že prostě nikdo proti tomu nic neměl. A to je vlastně jako na tom Mekim jako skvělý, že on říkal, to fakt to jako viděl a nic jako proti tomu, ani způsobu, ani ničemu vlastně jako nic neměl, což zejména v té dnešní době, kdy teda opravdu každý jako kontroluje všechno, je docela zajímavý. No. Tak, já nevím. Takže tak, máme na Facebooku někoho? Kdybych to věděla, tak to sdílím, no. Aby si měl otázek. Já myslím, že on jako možná by ani nevěděl, že mám narost, kdyby to moje maminka nechtěla slavit vždycky. Jo. Ale... Já už jsem si jako na to, já tak mám od toho takový distanc, i když jako někdy, on mi to složil vlastně v 84, jsme se poznali, 86, vyšlo to tak někdy mezi tím, myslím 85, že to složil. A tenkrát mi to hrál v angličtině, jako to mělo původně anglický text. Poslal mi ho i dopisem a on nikdy moc dopisy nepsal, takže to mě překvapilo. A potom teprve napsal ten slovenský text a pouštěl mi to do telefonu z Bratislavy, mi volal a do telefonu mi to pouštěl. Měl telefon tenkrát asi 3800 korun, což byly dva platy, jako tenkrát, co byly průměrný.
A pořád jsme si volali a tohle mi pouštěla, to si pamatuju. A já myslím si, že v takovém tom mládí jsem to nějak úplně neřešila. Jsem říkala, písnička dobrý, jako super. Jo, tak vzala jsem Walkmana a pouštěla jsem to kámošce na gymplu těsně před maturitou. A on říkal, to je Žbirka, co, prosím tě, dobrý, no, ale jako, že bychom z toho byli úplně... Tak to ne, ale postupně samozřejmě každý o tom mluvil a navíc se z té písničky stal hit, což jsem taky vůbec nemohla vědět, že to budou pořád hrát a že to bude fungovat. Tak jako občas, když to slyším, tak mě to tak, já nejsem dojímací typ, takže mě to nedojme, ale vždycky si to jako tak jako prožiju. Máme otázku z internetu. No, to točíme, že jo? Točíme takový... Jako making of takový dokument. Takový krátký, jako půlhodinový film o modrým albu. O tom, jak to vzniklo a tedy, protože je vlastně 20 let. Je 20 let, přesně tak, a vyjde modrý album na speciálním vinilu s bonusama a tak dále. A protože to byl takový přelomový album, který restartoval tu Mickeyho kariéru po roce 2000, on vyšel 2001. A protože Šimon se tady v tom filmu, co jste viděli, tak se zaměřil hodně na to, co ho bavilo a co prožili i s Kingskatama, a to byly ty 80s. A tam se prostě do toho položil a potom ta současnost tam je, ale je tam už jenom tak, současnost 20 let už to je, ale jako de facto je. Řekněme, že je to současnost, už to tam je jenom tak zmíněný a tenhle album byl poměrně zásadní, že tam byly znovu hity a znovu se třeba Mickey začal spolupracovat s Kamilem Petrem, s kterým 15 let vůbec nespolupracoval. Oni spolu napsali hity jako Bělý kvet, Atlantida, co jste tu viděli, potom Hop nic, 15 let a pak modrý album a hned Co volí, to přebolí a... Třeba s Marikou Nespálme to krásné v nás, zase znovu spolupráce s Marikou po x letech. Takže je to takový speciální album a bylo nám líto, že by prostě k tomu nevzniklo něco podobného, jenom samozřejmě stručnějšího a vlastně Universal, který vydává ten vinyl, tak zajásal, že se jim to hodí a že vlastně to bude super, tak já doufám, už máme i televizi, která o to má zájem, takže doufám, že se nám to povede, ale máme to zatím roztočený, viď? No, jedné jim tak mi přišlo vlastně... Archivy, viď? Jako sympatický se potkat s tou partou zase s váma. Vlastně dělá to stejná parta, takže, že jo? Stejná parta to dělá. No. Takže... Taková legrace. Tak aspoň vidíte, že jak si získal Šimon Mickeyho důvěru, protože to jako jen tak někomu on nevěří v tomhle tom, aby se otevřel. OK. Tak máme ještě něco? Máme ještě nějaký zvědavost? Nemáme zvědavost? Tak ne. Chceme něco říct ještě? No tak já nevím. My jsme řekli. Co bychom řekli na závěr? Mohli bychom se my zeptat, ne? Ne? No, tak dobře, máš nějakou otázku? No, že bychom se jich zeptali třeba, jak to na ně zapůsobilo ten film, jestli to bylo třeba na mě zapůsobily některé momenty, že ty umíš vytvořit takový jako dojímací části a já nejsem dojímací typ a mě dojali. Tak jestli máte z toho taky takový pocit? Tam se vás. Marikou, že jo? No. I s Jasem. No, to jsou přesně ty momenty. A ty jsi to takhle jsi to měla ale připravený, veď? No, tak jako v těch obrysech a potom to tak ve střižně jsme to, já myslím, že na to má ten Šimon Hájek jako střihač velký podíl, že on má rád ten takový hezký jako patos, který si myslím, že kombinaci s tím humorem, že to jako funguje, no a tak ten film jako musí mít ty emoce, že jo, když to nebude mít emoce, když to jako nepůjde do toho srdce, tak to je jak s tou písničkou, že jo. No. Ale tak mně se líbí, že ty emoce nejsou takový ty vyplakaný emoce, jako že hraješ na ty city, že to je tak jako fakt decentně a o to je to opravdovější. Aspoň to si myslím já.
Tak to je takový hold tobě, no. Děkuju. A já myslím, že jestli nemáte žádnou další otázku nebo někdo z internetu, tak vám děkujeme za pozornost. Tak děkujeme, a no, že jste přišli v covidový době. A hezký večer. Děkuji, já mám taky pro vás.